Čus, lidi, čus, lidi, jsem tady Ranger. Vidíte, mám tady další obrázek, který jsem maloval. No, lidi, tady u toho obrázku, no, jde tady tak nějak o to, že teď to je tematicky oproti tadyhle civilizaci a vláknu potenciální reality jiný v tom, že mi už pomalu dochází barvy a tak jsem ho tady namaloval. Tak fluorescenční, však různě barevný. No, takže takhle ten obrázek, jak je to ten fluorescenční, tak tady ty barvy jsou tady, no je to růžová, zelená, že jo, oranžová, tady je ta fluorescenční žlutá. A lidi, takže tady ten obrázek, to no, je o Arlokovi. A Arlok, no, to je jakási mytická postava z Matrixu. Znáte třeba Warlocka, který je ve World of Warcraft? Tak tady jde o Arloka a Arlok jinak znamená odemknout právě, odemykat, odemknout a tady to je právě Matrix Arlok a takže to je nějaký Arlok z Matrixu a může to být jednak jako odemčení Matrixu anebo právě postava jako třeba podobná Neovi, nějaký superhrdina vyvolený, který teda není vyvolený, že jo, ale který má úkol takový, že musí odemykat třeba zámky, jako to dělal zámečník, ten byl v Matrixu, ale tady Unlock, ten musí hlavně, no, vládnout nebo mít pod kontrolou třeba, ne jako příšer, jako Warlock, že jo, že to je nějaký zámečník války, to nevím, co je, ale Warlock přece ve World of Warcraft vládne příšerám a může se vyvolávat na pomoc, tak tady to je, tak tady tohle to je Unlock a tady ten Unlock, no, ten si možná tak vyvolá teda asi na pomoc, ne nějaké příšery, ale spíše něco jako super Iber-humanskýho, něco nadpřirozeného, jako třeba nějaké šibování s Matrixovým kódem, kdy tím Matrixovým kódem hrozně nějak hýbe, přesouvá ho třeba, nebo ho vymazává a přepis, tak to může být taková postava. No, tak to by mohl být tady právě Unlock. A Unlock je to jedna z nějak dále, takhle si jako tím tady tím no, tím není zazvoněný ani tak on, ale jako to odemknutí, to tlačítko pro odemknutí, to je právě tady, to je tady to, co to je pro odemknutí třeba toho Matrixu a Unlock to může mít zase třeba jako nějakou svoji pomůcku, kterou používá v Matrixu, třeba v Matrixu, když je to Matrix Unlock, no tak, no, tak to může být jasně Warlock, no ale také nemusí, že jo, jinak on je tady takhle na obrázku, jako vidíte, jak je tady takhle udělaný, že to je jako jakýsi takhle nějaký ten vousatý obličej tady, tak ten může patřit i k tomu Unlockovi, může to být třeba, jakoby, může to být hlava opice, no, jako to, ale že tady má oko, tady takhle to oko má přivře a tady má takhle nos a no tady to je to nahoře, to je jako ten, to je nějaké to zdobení těch opic, jo, ale ono je teda o to, že tady to je houbička, no, jako v rohu, to by tam právě vyšlo do rohu, krásně druhá houbička, ale, no jinak, takže takhle ten výjev, to vypadá tak, že tady to je jako ten Transformer styl, jako toho obličeje, takže ta opice, jako kdyby se vyklubala trošku z nějakého toho horoskopu, právě toho horoskopu, jak jsou ty horoskopy, třeba tak, abych udělal s tím Transformersa, tady tohle to by to mohlo také tak částečně patřit, anebo by to mohlo patřit třeba tady to, no, nějaké skříto s magie, no, ale třeba by to byla postava, která patří do těch ostatních, co teda kouzí magii kybernetickou, takže by to byl nějaký Matrixový Unlock a byl by to třeba trpaslík nebo nějaký opičák, tak jako nějaký šimpanz. Takže lidi, tohle se teda takhle konec videa teda. Já se s vámi a Roger musím tady rozloučit, tady nít nechám nítem.
Jestli to nic, nevím, no, možná, nebo pingpongový míček třeba na hraní, tak na hodnotí, ale rozhodně teda, lidi vydávají to hodnocení teda určitě, dávají to hodnocení, hodnoté tady moje video, takže to hodnocení, co dávajte, určitě hodnoté teda, a dávajte lajky, dávajte komentáře, a kdo z vás není mým odběratelem, mě nežerem, tak se jim staňte lidi, tyšťák. Já režim se s vámi, teď musím rozloučit, takže určitě to není rozhodně. Zdravíte. Já režim se s vámi, teď musím rozloučit. Takže ten obrázek, když tak připomeňte, přijďte se zase podívat na nějaká videa, která tvořím. A já si s vámi lidi teď se musím rozloučit. Takže určitě lidi, když tak teda. Se mějte. Já režim se s vámi teda loučím lidi. Takže se mějte lidi a mějte se prostě no. Takže se mějte, čau lidi. Čus, čus, čus.